Takže čau, tady Dalibor a já tě vítám u mojí úplně první ochutnávky. Dneska to bude docela zajímavý, dneska budeme porovnávat dva produkty a to je jeden od předního českého youtubera a jeden originál. Takže dneska budeme testovat dva drinky, to bude fizzy drink Coco, příchutí liči a Mogu Mogu, taktéž příchutí liči, což je vlastně originál. Na první pohled vypadají úplně totožně. Samozřejmě je tady jiná etiketa, protože přece nebude někdo vydávat to samý. Pojďme se podívat na složení. Voda, ličí šťáva, nata de coco, cukr, kyselina citronová, stabilizátor, gylan gum, antioxidant, kyselina askorbová taky, aroma ličí, vitamin B5, B6 a B12. Konzerva tady je sorban draselný a barva E290, takže pozor, je tam umělý barvivo. Dál ve výživových údajích na 100 ml je energie 46 kalorií, sacharidy 11,5 gramu, z toho cukr 11 gramů a sůl 0,06, to je zanedbatelný. Tak pojďme se podívat na složení Mogu Mogu. Pitná voda, kokosový gel 25%, cukr, fruktóza, regulátor kyselosti E330 a E207, umělé aroma liči, konzervant E211, želírující látka E418, barvivo E129, obsahuje kokos. Dál na 100 ml je tu 53 kalorií, 13 gramů sacharidů, 100 cukry 12 gramů a sůl 0,1 gramu. Já myslím, že ve složení vyhrál fizzy drink, protože tam má málo éček, vlastně jenom jedno, a to je barva, což je vlastně úplně stejná, pokud to uvidíte. Pojďme se podívat, co znamenají tyhle éčka v těch drincích. Takže pojďme se podívat, co na éčka ve fizzy drinku říká Fair potravina. Tuhle webovku vám dám dolů do popisu a jdeme se na to podívat. Já jsem tady našel ve složení u fizzy drinku jenom jedno éčko a to je éčko 129. Jedná se o souhrnný název pro celou řadu červených barviv. Dodávají pokrmům nejen barvu, ale i ovocnou chuť, často používané místo aromatu. Vzhledem k nepřesvědčivým výsledkům některých studií je v mnoha zemích, včetně ČR, EU povoleno. Vidím, že tady je skóre škodlivosti 4 z 6, což je docela vysoký. Dále je to označení za nebezpečné, nevhodné pro děti a je to alergen. Nežádoucí účinky tady máme. Krátkodobé studie v myších neprokázaly mutagenní účinky ani negativní vlivy na jejich pokožku. Dlouhodobější studie na krysách dokázaly, že při zvýšené dávce má barvivo negativní schopnost reprodukce. Nastal dřívější výskyt nádoru lymfatického systému a byly pozorovány změny jejich chování. Může způsobovat hyperaktivitu u dětí nebo alergické reakce. Tak pojďme se teďka podívat, co Fair potravina říká na éčka Mogu Mogu. V Mogu Mogu jsem našel víc éček než ve fizzy drinku, to už jsme si říkali. První éčko, co tady vidím, je E330, což je kyselina citronová, má skóre škodlivosti na 0 a je zcela bezpečná. Další éčko je E327, což je mléčno navápenatý. Podle fairpotravina.cz má skóre škodlivosti 1, je bezpečný, ale nevhodný pro děti. Další éčko je E211 a tady se píše, že skóre škodlivosti je 4, nevhodné pro děti a je to alergen. Další éčko je E418, což je gumagelan, je zcela bezpečná a skóre škodlivosti mám na 0. A další éčko a úplně poslední éčko je úplně to samé éčko, co je jako je ve fizzy drinku a to je E129. Cena může být v každé večerce jiná, ale já jsem fizzy drink koupil za 38 korun a Mogu Mogu jsem koupil za 42. Takže fizzy drink zase vyhrává a je to 2-0. A já si myslím, že už můžeme jít na taste test. První ochutnáme fizzy drink Coco. Cheers. Sladká chuť. Cítím tam liči, ale zkusím ještě vylovit nějaký ty kousky. Kousky jsou taková zvláštní želatina, fakt tvrdá želatina. Je to strašně sladký, ale uvidíme, co na to Mogu Mogu. Tak cheers. Jsem nečekal. Je tam výrazně jiná chuť, ale kousky jsou úplně stejný. Pojďme si teď zkusit dát blind test a pokusím se zhodnotit chutě poslepu. Tak jdeme na to. Tak. Samozřejmě nevím, co. Zamíchám to. Tak. A nevím, vůbec nic nevidím. Tak jdeme třeba tady hned na to pravé. Tohle mi přijde takový víc umělý. Takže u mě asi vyhrává tenhle. A je to fizzy drink. Wow.
To bych nečekal, že Mogu Mogu tak jak pohoršil. Takže je to 3-0 pro Fizzy Drink Coco Lychee. Tak pojďme si to všechno zhodnotit. Já myslím, že Fizzy Drink v tomhle testu vyhrál na celé čáře. Mogu Mogu by se mělo začít snažit. A já děkuji, že jste se dívali, lajkujte, odebírejte, napište dolů do komentářů, co byste chtěli, abych já testoval na video. Já se s vámi loučím, mějte se.